Takže zdravíčko lidi, tady opět Biron a já vítám u GTA Online Funny Moments. Z GTA Online jsem zatím natáčel dvě videa, byly to takový klasický, nudný let's play, kde jsem ukazoval takový nováčkovský věci. No a rozhodl jsem se teda, že GTA Online budu pokračovat a aby to bylo trošku zábavnější, jak jsem se rozhodl, že pozvu do těchto videí mého dobrého kamaráda. No a teda připravte se, že to v tady té sérii pořádně rozjedeme! Tak, co to tady máme, takže dobrý den pane motorkář. Nastup z boku, pojď nastoupit na to, tam, na to auto z... letadlo, na to auto z boku. Jo, počkej, jak máš to, jo, tady už tě vidím. Tak, pojď nastoupit, jakoby chytni se z boku, chápe? Jo, jo, zkusím to, chytni se z boku. Ne, počkej, počkej, počkej. Chci jít trošku do zádě. Jo, trošku jít do zádějc. Tak, ne, počkej, ty vole, jak to, že to nejde do hajzlu? Tak tím jsi to udělal. Já nevím, jak se mi to povedlo. A to udělám takhle, že já se přimáčku k zdi. A ty zkus nastoupit na tu stranu. Jo, dobře. Teď zkus. Ne, na tu druhou. Teď zkus. Takhle. Jo, dobře, dobře. Moment. Ne, ty vole. Ještě? Jo, tak počkej. Teď? Ne, počkej, počkej, počkej. Už jsem? Jo! Ne! Jo, dobrý. Tak, a teď opatrně. Ty vole. Proč musím teď ten sloup pochcanej? Ne, ty počkej, vole, tak zkusíme jinou zeď použít. No, teď to bude. Teď ještě přejeď. Ty vole, my tady budeme dělat půl dílu, ty vole, jak tady nasedám, ty vole, na auto jak gangster. Počkej, zkusíme tenhle druhej. A, teď zkus. Výborně, teď se tady točím do kolečka, vole. Teď jsem se tady nějak googl, teď nemůžu vůbec nic, vole. No, pojď. Ty vole, já se půl hodiny natočím jak kripl, ty vole, div tady se nezebliju z toho. A potom tam zase nasednu, ty vole, do toho zadního, no tak. Kámo, já na to seru, ty vole. Počkej, zkusíme se zapřít o motorku, zkus teď. O motorku. Já skočíš na tu motorku, ale. Dobře, pojď. Tak počkej. Tak počkej. Ale... já na to seru, ale jedem do hajzlu. Tak, dobrý, už. Surprise, motherfucker. Ty vole, jak jsem se nezachytil tu lampu. Ty vole, co to bylo? Počkej, tak jo, pojď. Ne, druhá strana. Ne, počkej. Dobře. Teď už to půjde, já už to cítím. Ne, furt mě to tady směřuje na tu druhou stranu. Ne, a mohli to bylo dobrý. Ne, tak dobrý, já půjdu sem, vole, já na to seru, já ti jdu na střechu, vole. A jebem na to, vole. Umejeme jinak. No, super. No ty, já nevím, tak prostě pojď dělat nějaký mrtkoviny, vole. Ty vole, co to bylo, ty? Jak jsi tam najel, ty, a ty tady přijel tady zase motorkáře. Tak, hezký proklepem. Jo, trošku proklepej, vole, trošku masáž, chápeš. Je dobrá, to je dobrý jakr. Tak, dobrý, jeď. Ty vole, co zase děláš, to máš nějaký bublí nebo co? Ne? Tak jo, rychle jedem, nasedáme. Ty? Tak, já ti řeknu kamhle, doleva. Doleva, tak jo, jedem. Doleva, já ti dám waypoint rovnou. Jako jo, mi dám waypoint. Takže, letíme vysoko. Tak. Já s tebou neletím. Ty vole! Já jdu za tebou, kámo! Pojď! Přestaň přímo do mý... A letíme! Tak, dobrý. Přestaň přímo do mý výpěvky. Tak. Kde je ten vrtulník? Teď nás tady sejme, ne? Tady... Přímo do mý jachty, která? Do mý výřivky. Přímo do tý výřivky, jo. Nepočkej, jak to ne, sorry, já se netrefím. Ale dobrý, ty vole, jak správný šéf jsem přistál. Tak, dobrý. Tak počkej. A skáčem do výřivky. Nepočkej, nemůžu skočit do hajzlu. Tak a jde se, tak. Kámo, nevadí, že jsem se tím trošku usral do toho. Ach jo, já jsem zapomněl, že jsem vypnul to PVPčko. Tak já nás aspoň odvezu někam jinam. No, no vlastně ty jsi mě vlastně teď chtěl zabít, ty hajzle, jde. Asi jsi za tebou. Ale někam odvíz, jdem tady trošku prozkoumat, ne, trošku. Jo, tak jak tu klidně, ale já... Počkej, ukaž mi, já ukážu ten název, ty vole. Tady se podívejte, jak ten vocas to pojmenoval. Počkej. Zeman's Vendetta, no jasný, tady je prezidentská jachta tohleto. Prezidentská jachta, a mám tady prezidenta nahoře. Pojď si k oknu. Ukáž, kde jsi. A je nahoře v jachtě je prostě prezident, prostě bílý vlasy. Ksik, to prostě, já tady mám soukromýho prezidenta. Prezidenta poznáš podle toho, že má v ruce vodku, nebo pivo, cigáro, nebo... Uzbroj, no. Tak já sám žádnou jachtu nemám, protože nemám žádný lováky, nejsem totiž žádný hacker. Tak, ukáž mi ten nátěr. Takže, tady mám pomeranče, kdybych měl hlát. Ty vole,
Jak že dlouho jsi tady nebyl? Co já vím. Tak tři měsíce. Tak měsíce jo, tak ty pomeranče bych radši už nejet, vole. Ty co, plastový. Ty aha, tak, tak to je ještě lepší, jo, tak to je super. Tak, tady mám nouzovou lékárničku. Fak jo, ukaž mi to ty vole. O, zajímavé. Tady mi koukám, ukradli strom. Tady byl vánoční strom, ale ukradli mi ho. A, hajzlové. Možná se to nejvíc můžeš, ale ne moc. Možná se to nejvíc můžeš, ale ne moc, zajímavý. Jo, nalej mi toho víc, vole, nalej mi tady všechno. Tak, tady asi. Tak, dobrý. Kámo, co ten monokl, ty vole, sám pod okem, tyjo. Jak to, že jsem ještě nezregeneroval. Fuj! Moc silně. A ty vole, už se ani netrefím do huby, ty vole. A počkej, ty jako nemůžeš jako si objednat, když znamená, já jsem to. Počkej. Tak jo, dobrý, už jsem docela slušně ožralej. Už mi se tady trošku rozbazává ten obraz. Jo, dobrý, no jo. Ty vole, to je hustý. To je jiný život, tak počkej. Teď si dej first person. First person, přesně. Tak, no jasný, já už tady mám, takže. Takže dobrý. Taky teďka řídím ve first person, protože to je nejlepší. Ty vole, kámo, to je hrozně hustý, tyjo, výhled. No vlastně není moc dobrý, vidím mimo vodu, ale samá voda. Tak se aspoň jdu trošku ožrat. Samá voda jo, teď do vody. Padam. Se aspoň jdu trošku ožrat, vole. Ne. Tak. No přesně, ty vole, mám tady dvě skleničky, ale prostě jak správnej hulvát, vole, si to prostě napiju rovnou z flašky. Trošičku nechám, aby se spolil. Ne, já už neklastám, vole, ale divím se, že ta sklenice se vole nepřevrátí. Kámo, jak to pilotuješ, ty vole. No, aby se spolil. Seděla blbě, kámo, z toho. Cože, co jsi říkal? Oni doma je po mně chtějí 1300 denně za jachtu. Ty jo, jsou zloděj, kámo. Tak počkej, proč přistáváš, vole? No jasný. Protože přestupujem. Kam? Jo, na letadlo, jasný. Jo. Tak počkej, zase tak tam si nahodím normálně. Drž zase F-ko a ti se ožra. Okej, dobře. Okej. Jo, držka. Jo, je to Luxor, jsi vlastně ptal, jak se to jmenuje, takže... Počkej, držím F-ko. Ne, ty jsi mačkal F-ko. Přistup. Co? Vystup, ty si držel. Vždyť jsem tady, vole, když tady doma je chilluju už tady. Jo, tak bože. Už tady jsem tady u klastu. Jasný. Ne, dobrý, už si to nalejvám, ty vole, teď už si to konečně nalejvám, dobře. Tak jo. A až se dostatečně ožereš, tak přistanu a prohodíme se. Mhm. Jak se zavírá podvozek. To, tak ne, co, vole, tak to vyklastej, kam. Zavírá podvozek. Já nevím, tak počkej. Tak, teď se poleješ. Ne, nepoleje, ale já jsem to už dopil. Počkej, můžeš pít? Ne, já jsem to na teď, jo počkej, dobře, tak teď se jdu napít. Co jsi to udělal? Nic. Ty vole, co to bylo? Chtěl jsem, aby se spolil. Ty vole, tak to jsem se nejen polil, ty vole, já jsem tady málem chcípnul, ani nevím, jak jsem to přežil, ty vole, když tady... Jak jsi to udělal? Kámo, to bylo divný, úplně, jak jsem to měl ten first person. Tak počkej, takže tady to je ten tvůj nátěr, jo, ještě zase. Co je tady to, ty vole, za letadlo vojenský? Kámo, to vypadá hustě, hej, do tohohle vojenského letadla se dají dát auta, ne, nebo? Jaký? Sakra! Ty vole, to je nezničitelný, kámo, tak to berem. To ne, do tohohle ne, to je jiný, to musíš ještě najít. Počkej, zase si nahodím first person. Musíš, tak se ale ožera nejdřív. No, dobře, tak počkej, když tak záleží ti na to, aby jsem, když se tak o mě staráš a chceš, aby jsem se ožral, tak. Tak teď jsme si zase changeli pozice, ne? Ožer se, vystup a ožer se. Ne, letíme, kámo, letíme. Moje zíračka mi ji rozbiješ. Jakže se ty kola to dávají do hajzlu? Backspacem nebo? Fkem. Fkem. A ty seš hajzl. Ty seš hajzl, ty vole. Já tady furt piju. On se tady vychutnává. Je mu jedno, že říká padá. Užij si let, vole. Užij si let. Hej, on furt pije. Ta, vole. Užij si let. Ty vole. Jo, dobrý, stihl jsem to. Ne. Já jsem byl 100 metrů nad zemí a hádej, kam jsem dopadl. Na dálnici, na takový ten nadjezd. Ty vole, tak to bylo dobrý. Hej, ona to přežila. Ta stíhačka, jsem si všiml, že ta stíhačka, jak to se hned. Co jsem? Ona furt lítala, ty vole. Kámo, to je parking level miliarda. Kámo, já tebe seru, ty tady beru nějakou normální stíhačku a letím do piče. To se vyfotím. To je krutý totiž. Ty vole. To je libový. Ty vole, to je úplně libový, kámo. Tak takhle parkujou jenom šéfové. Ne! Ona mi schodila stíhačku. Tak počkej, já se dám do stíhačky a letím tak za tebou. Nic. Ať chceš kdekoliv, tak za tebou letím, jo?
Kráva mi schodila stíhačky. A jak se teda teď, teď opravdu, jak se ty kola ty vole dělají? G. Surprise, motherfucker. G, jo. Dobrý, tak teď už vlastně to nemá cenu. Tak já zvítávám po silnici. O, dostal jsem $5000 za to, že jsem bodyguard, dobré. Tak dobrý, už, no. Už jsem tady. Tak, dobré. Teď mi hoří motor. Ježíš, já nemůžu vstát, ty vole, vždycky když stane, tak se praští do ksichtu. Tak co je, tak je, letíme nebo ne? Oni mi zabavili vozidlo! Za co? Za to, že jsem ho moc zničil, tak si ho vydali zpátky. Já zabavám nový. Ty vole, to jsou... Ty jo, hlavně, že je tady. Jsou trapáci, vole. Já jim dám hajzdu. A užijte si ho, vole. Tak dobrý, jak jedem? Je, to je ty vole! Takovej ty vole kotrmelec, ty vole ve vzduchu. Tak jedem, vole, jedem. Do náhradní stíhačku, tady ta už asi je nepoužitelná. Dobrý. Ne, to je špatná! To není zlatá, ta nemá alkohol, to musíme zničit. Špatná. Nova. Reklamace. Já tam hodím granátkám, já to odrovnám. Přivezli mi špatnou stíhačku. Tak, reklamace. Reklamace úspěšná. Takže jde se. Jde se na věc, vole, už tady vidím zlatou stíhačku. Tak jo. Luxor Deluxe. Tak, teď už mi zavolá. Tak, a už... na tady celou dobu je. Ty vole, tak ty. To si děláš prdel, kámo. Je tady jak podcasové, tady ničíme stíhačku. Úplně zbytečně, tak na sérii aspoň letíme, ty vole, doma nás pízdole. Tak, dobré. A on tu není chlást. Pomoc, on tu není chlást. Oni mi zase zabavili stíhačku. Co? Ne. To by to nenapsalo, nenapsalo Pegasus are reclaiming this vehicle. Jo, napsalo, no. Prostě, oni mi dají stíhačku a pak si řeknou, hej víš co, vrat nám jí, vem si jinou. Čusové ty vole, budu si stěžovat na zákaznický podpoře. Uni, zabavuju. Tak, dobře, počkej. Pojď, já zavolám. Počkej, dám jí headshot. Nedám. Pojď, já mezi tím zavolám Lestrovi. Dobře. Takže nastup a zbavíme se. Dobře, už letím. No to dělají furt. Tak, dobrý, zase vyskočím na pána. Div si nezdomím vás, no a teda už doufám, že už tam konečně bude ten chlast, ty vole, teď tam zrovna chlast nebyl. Ale počkej, už vidím chlast. Tak rychle pojď. Konečně už se tam ožeru. Těším se na to celý den. No konečně, no tak, jde se na věc. Tak jo, ukaž. Tak, dobré. Tak náš cíl cesty bude pouštní letiště a tam se prohodíme. Dobře. Prostě musíš se pořádně natankovat, prostě musíš úplně, až budeš mít v hlavě Harlem Shake. Přesně tak. Tak dobrý, ještě furt nejsem ožralej, ty vole, ty dvě sklenice, ty vole bufy, jestli to je nějaký dětský šampusík bez tak. Dětský šampán, jo, jasně. No, už tady kurta. Trošku začíná. Za chvilku jsme tam, tak furt tankuji. Jo, dobrý, už to jede z flašky, jak se mi to líbí. Tak. Počkej, on už to pije z flašky. Jo, už je ožralej, jakže už je mu to uprdele. Tak rychle než vystřízlivým. Počkej. Hej, jak to je libový, jak tam půjde, jako sedí v tom okně. Hej, to je dobrý. Dobrý, teď už tam můžu nastoupit, jo, stačí F-ko a jasný. Ne, vystupuju, vole. Tu fotku ti jak pošlo, to mi můžeš vložit do videa. No jo, ty vole, tady fotíš selfie, kámo. A počkej, už tam nastupuju, nebo? To má nastup normálně. Jo, už nastupuju, dobrý. Takže, nasedáš ty jako dozadu? Nebo? Já si sednu normálně. No, hej, teď jsem správně ožrali. Tak, letíme. Ne, počkej. Letíme! Fajn! Tak to ne. Sakra, už zase nejsem ožralej, kámo, to je na hovno. Jak nejsi ožralej? Nevím, musím se vystřízlivě. Vidím, že se ještě toho. Tak jsem se vystřízlivě, jo. Tobě, tady. Jsem by jo, to měl... Už to. Jo, je to motorka. Dobrý, a už to tam mám. A teďka musíme najít nějaký dobrý místo, počkej, já už vím, jak se dostaneš na to místo. Takhle, zkus jet tam z té druhé strany a přejet. Jakože odsud, jo? No tak. No to asi moc, tak počkej, musíš tady připravit jakože to křídlo, jakože přímo tady, tady sem. Jo, dobře. Jo, tady, výborně. Tak počkej. Já teda teď zkusím. Já zkusím ještě víc. Ty vole, teď si jsem se možná trefil. Počkej, já musím ještě vlíž, abyste měl co nejvíc. Dobře.
Ty vole, jestli to povede, tak to bude jiný nátěr. Tak jo, už se nebude žejbat? Ne. Jo, tak to. Tak, a teď dobrý, já jsem tam. Teď jít jakoby před tu turbínu, jako se tam jako zkus zaháknout. Jakože takhle, nebo? Jo. No. Počkej, tak takhle, tak si tady pomož o tohleto. Jo, tak počkej. Okay. No. Počkej. Takhle jo. Jo. Tady já trošičku jo, počkej. Nahod. Jo, jsem ty vole, to je dobrý. Tak, teď ale zkus jako se vyrovnávat. Jakože, jo, aby jsem prostě nesjel. Dobře. Tak a leď. Taky nemůžu. Ty vole, to je hodně vynalézavý tady to. Počkej, nějak najeď, správně ať můžeš zlídnout. Já jsem teďka tady zaháklej. Já permanentně teď budu couvat. Ježíš, už to hoří, rychle leď! Jsi mě zničil. Rychle leď, rychle! Než to bouchne. Jsi mě zničil turbínu! Ne, zničil jsi si sám, leď! Leď! To bude epický. Ne, do hajzlu! Ty vole, co to kurva? Ty vole. Ne, musíme, jakoby... My tam najdeme. Tobě hoří ruka, uhasni, ať uhasni. To je moto. Moto, pochutnej. Takže my děkujeme za slednutí, nezapomeňte dát like, odběr a video sdílet, doufáme teda, že se vám video líbilo. No a teda u dalších funny moment se s váma loučíme. Takže čau.